Uplynulo 6 let. V našich životech se mnohé změnilo. Nyní se sem znovu vracíme. K Maces, k našemu kmeni. Tentokrát chceme jít dál, až za řeku Javary. Je to minimálně 200 kilometrů tím nejhorším terénem. Neexistuje žádná prošlapaná cesta. Jestli sem chceš, tak musíš zaplatit svou bolestí. Přesto poslední věc, na kterou myslíš, je, že to vzdáš. My tam nikdy nebyli. Jdeš pořád dál. Zvědavost je tvým motorem. Cítíš, že tu nejsi sám? Právě teď jsme sjeli z řeky Javary. Ilegálně překračujeme peruánsko-brazilskou hranici. Něco tě pozoruje. Ten pohled cítíš v zádech. Přivádí k šílenství. Její oči jsou zelené. Jsou všude. Dívá se na tebe. Javara.